Vážení přátelé, vítám vás ve městě, které je zařazeno do seznamu světového kulturního dědictví UNESCO a je rájem nejenom asijských turistů. Ježišmarja, tady je to krásný. Jako v Krumlově. Českého Krumlova jsme se přesunuli sem, do Hořic na Šumavě, obci, která leží na trase mezi Českým Krumlovem a Lipenskou přehradou. A právě zde, v tomto malebném městečku, jsme si pro vás připravili prodej domu, který má duši.